Jan Štětina se jako jediný z českých jezdců probojoval do rozeskakování v rámci finálové soutěže Gold Tour Meetingu JNT Banka CSIV v Olomouci. Nakonec toho bylo čtvrté místo. Radost anebo zklamání? Dobrý den, pro mě to je určitě velká radost. Já jsem se tady s tím výsledkem ani nepočítal. Základní parkour dokončilo bez chyby 14 dvojic. Poměrně vysoké procento, když vezmeme, že odstartovalo jich více než 30. Tak je to určitě jako velký procento. Taky jsem netušil, že jich bude tolika, ale parkour byl příjemně postavený, tak to číslo odpovídá. Rozeskakování, 14 dvojic, poměrně hodně zvučných jmen. Byl tam i Juan Carlos Garcia. Nakonec vaše jízda byla hodně rychlá, ale chyběly desetinky setinky. Tak chyba tady to rozhodovalo pravděpodobně z jednotky na dvojku. To jsem si úplně netroufnul s Beníkem, protože aby nestratil kmich, on má radši, když utíká, a povedlo se to, mám radost. Tak když jste mířil z kombinace na poslední překážku, to bylo takové hodně ošidné místo, protože ta překážka byla postavena přímo proti VIP stanu, tam stačil jeden pohyb diváka a bylo vše jinak. Tak to záleží i na jedničce, že jo, pohyb diváka, mně to vyšlo, tak pecka. Dnes tady čtvrté místo a jak jsem říkal, několik velmi cenných skalpů na vaší pažbě, takže kam zařadit do vaší kariéry právě dnešek a Gold Tour? Tak patří to úplně skoro mezi ty jedny ty největší, samozřejmě pro mě nejvíc byla Praha a myslím si, že tady to je asi na druhém místě. Tak gratulujeme. Moc krát děkuju.